Práško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. K -l. Ahoj, já jsem Xero, vítám na u dalšího videa. No a jelikož tady máme další neděli a uh, tak nějak jsem se snažil, i když mi to moc nevycházelo, prostě nevychází uh, vydávat ty daný série videí v ty daný dny, kdy mají. Každopádně už nám párkrát v neděli vyšla vyšlo videjko ze série Mím tanky a bylo to právě v neděli, jak říkám. Takže dneska tady máme neděli a podíváme se na další z nich. A dneska to bude stroj Vulkán. Tady tenhle ten stroj uh, patří do té Valkyrie Chronicles sbírky společně s Namelessem, Lupusem, um, Hafenem, Edelweissem, jo, tady ty prostě vymyšlený tanky. Vypadá nějak takhle, <laughs> vypadá jako takový špic na hodně, hodně, hodně steroidech. Já nevím, jestli to v tom jako vidíte, ale Prostě ta korba, ta věž vzadu i tvarově, i jako je to takový jako hodně, hodně jako nasypaný špic. Uh, v reálu je to teda sedmičková hevina uh, hybridního národa, uh, která disponuje docela zajímavými statama, uh, hnedka se na to podíváme. Uh, společně asi ještě s Bartankama, ale má ten největší HP půl uh, ze všech sedmičkových hevin, to 1650 base HPček, což je uh, naprosto famózní. Další věc, co mě hodně překvapila, Aspoň podle Blitzhangaru máte nejlepší kamo bonus uh, ze sedmičkový Heaven. Čemu už absolutně nerozumím, když se podíváte jenom na ten vizuál toho stroje, ale Blitzhangar nám to ukazuje, Blitzhangar si tahá uh, ty data přímo ze hry, takže na tom možná asi něco bude. A uh, docela zajímavým armorem. Co se toho armoru týče, uh, tak na to, že to je sedmičková hevina, tak tam toho armoru najdete opravdu docela hodně. Uh, tureta, 155 mm nominálně, kolem 180 efektivně. Uh, tady je představný pancíř uh, kolem toho děla, uh, to znamená, že bude požírat nějaký hity, ale uh, jdete i přes ten mantlet probít, uh, ovšem tady už kolem děla ne, protože tam už je ten mantlet jako takový a tam už je to samozřejmě autobounce. Uh, vrchní plát, uh, vrchní plát tady je 160, efektivně je tady opravdu hodně, plus jsou tady opět tady ty space armor uh, věci, v podstatě všechny tady ty... Já nevím, tady pláty, tady prostě to na boku, a td a td, tak to je všechno přestavný pancíř. Uh, to znamená, přidává vám to armor, uh, to znamená, uh, ten pancíř dokáže docela dostrolit, a právě, jak jsem řekl, požírat uh, třeba hitový náboje. Tady ta obrovská kopule zepředu, uh, jdete tam probít, jsou tam slabší části, jsou tam silnější části, uh, v podstatě jako není nějaký, nějaký jako úplnej, tutoriál, kam ten stroj uh, nejefektivně probíjet. Asi úplně nejefektivnější místo, tak je tady ten výkus nad dělem, což ovšem, když jako zvedne dělo, tak zmizí. ale tam se pak ukáže uh, výkus pod dělem, případně při používání deprese, sem tady ta ploška, případně sem do té uh, do tý kopulky, do toho kulometu v podstatě, tam je taky rovná ploška. Vana uh, má přes 200 mm efektivního armoru, což není vůbec málo a Vana tím pádem pro do stanku nemusí být weak spot, ovšem ta vana má tady uh, na krajích slabý místa, kde máte kolem 150mm, takže tam lze vulkán párat. Co se boku týče, je tady 100mm, opět je tady nějaký ten Space Armor, uh, tudíž size scrapování taky nebude úplně, úplně špatný, čili s tímhletím strojem. A celkově je to docela zajímavý uh, tank. Uh, mám s ním 6 bitev, 100% winrate, 2800 average. A to svědčí o tom, že jsem měl dobrý bitvy a že jsem byl pravděpodobně teda high tier. Samozřejmě tohle je jeden z těch strojů, kde pokud jste proti šestkám, tak jste reálně fakt kladivo. Pokud jste proti osmičkám, tak hodně hodně začínáte ztrácet. Co se týče ještě děla, protože to jsem tady nezmínil, máte 350 alfu, Uh, 290 gold, 420 hečko, 180 AP penne, 220 gold pene, uh, necelých 2000 poškození za minutu a 6 stupňů gun deprese. Uh, ještě jedna důležitá vlastnost, kterou jsem nezmínila, to je uh, pohyblivost uh, 36 dopředu, uh, co 12. Uh, není to úplně nějaký hyperrychlik, uh, ale jsou i ve hře i pomalejší tanky, takhle jak to řeknu. Co se týče vybavení, tak opět v popisu videa uh, názorně zobrazeno, ale mám tady samozřejmě nabiják, mám tady oba sloty na uh, aim time, protože, a jednoduše, ten aim time je hodně dlouhý, i takhle plně vybaven, uh, je to skoro 5 sekund, což je opravdu bolest. Uh, vylepšený modul, je, lepší armor, uh, toolbox, zlepšená optika, akcelerátor a uh, spotřební doplníky. Myslím si, že uh, to nemusíme nějak dál okecávat, jdeme rovnou do bitvy. A uh, uvidíme, jestli se, se povede aspoň, aspoň nějaká trošičku jsem, lepší kapánek. Uh, budu schopný demonstrovat nějakým způsobem sílu toho stroje. Tak nějak trošičku se modlím v vlastně top tier matchmaking, uh, to znamená, že budu hrát proti šestkám a sedmičkám. Uh, nicméně hrát proti osmičkám by pro účely tady toho videjka taky nebylo úplně špatný, protože aspoň uvidíme nějaký jako realističtější scénář, uh, když budete potkávat právě i tanky vyššího týru. Klasicky, když dělám video, musí tady být dva roky dlouhý q time, tak už jsme v bitvě. Jsou to teda sedmičky, moje prozby byly vyslyšeny, takže za to moc děkuju. A jdeme zkusit něco s tím vulkánem udělat. Full stock tiger, to samozřejmě jako není něco, co chcete vidět v té bitvě. To bohužel mluví tak nějak trošku o tom, že ten tiger toho asi úplně tolik neudělá, a zároveň, že asi taky nebude úplně dobrý hráč, samozřejmě může být výjimkou, ale drtivá většina uh, jako lepších hráčů už v dnešní době je XP stokový tanky v módech, který jsou ve hře asi říct každý měsíc a uh, netrápí se stokovými tankama na publiku, protože to je prostě bolest. Uh, tak vidíte tady tu pohyblivost, um, nejste úplně nejpomalejší, ta obratnost taky není úplně nejhorší, tohle to byla šťastná rána samozřejmě do toho ISK. -ka. Uh, každopádně já se tady uklidím do toho haldownu a mám trošku strach, že tady by budu mít problémy s právě gun Depresí. Já si tady pomocí terénu najdu úhel, kde můžu a bohužel ten smasher mi dal hit do děla. Přesně do děla a zničil mi ho, což je opravdu jako nemilý. A já tím, že jsou všichni staklí tady, tak já si asi tejknu tady ten balkonek nahoře. A musím nějakým způsobem to pantera nebo to střevo nějakým jako nějak potrestat. Tady jejich troufalost, že hrát z tady tu bitvu. Takže jedna rána, a trošku se tady naúhluju. S tím adrenalinem nabíte, myslím si, že je něco pod 9 sekund, 9,1, tak to je přesně něco kolem 9 sekund. To DPMko není úplně nejhorší. Na to, že máte 350 alfu a jste sedmička, tak to opravdu jako... To je i s horším DPMkem. Tak, tady jsem si chtěl nechat záležit na tý ráně, protože samozřejmě uh, dělo s 350 alfou má uh, 4038 vykřičníček. Uh, který já jsem samozřejmě chtěl a bohužel teda jsem dostal nepříjemnou ránu od Smešra. A teďka chci dát nepříjemnou ránu tomu Štejrovi. Problém je, že ten Smešr to nehraje v zásadě špatně a on ví, že když se vyjede na ten kopeček, tak mě uvidí přes ten kámen, za který, je, za, za který já se schovávám. A já mám teďka docela bobky, abych byl zcela upřímný, radši gold. Bohužel, tohle byla hodně špatná rána. Já mám teďka docela bobky, že mě ten uh, smasher zabije, probije, ublíží mi. To by samozřejmě nebylo vůbec dobrý. Já na ně skočím. Ježíš, tak tohle byla strašná rána, tu nikdo neviděl. Tuhle ránu nikdo neviděl. No a budu spolíhat na to, že mě boucne, což se teda nestalo, ale spolíhal jsem hlavně na to, že on mě nezabije na ránu. Takže já s troškou štěstí, pokud to nezahraju úplně jak lopata, on si bude chtít dát ránu možná do mě, že? Možná přežiju. 2500 damage a myslím si, že je docela v pohodě hra. Zkusím ten kill, ale ten mate ho pravděpodobně nevyžere. Um, takže to bylo jako v pohodě bitva, nepadl tam žádný kill. Uh, viděl jste tam armor, kdy mě uh, nebyly schopni probít čestky. Viděl jste tam uh, tu alfu, která je velmi příjemná. Viděl jste tam taky, že smash je tak nějak counter. V podstatě na všechno na svém týru. Uh, by the way, měl jsme tady rank 50 Jacksona. Wow, To se nevídá úplně často, takhle vysoký rank. Na šestkách. Uh, tohle týpka hodně, hodně baví Jackson, koukám. Uh, takže 2500 damage. Uh, možná by nás mohl zajímat taky zárobek, protože samozřejmě, Jedná se o prémiák, takže jeden z důvodů, proč tenhle ten stroj můžete chtít, až bude někdy uh, k dispozici, tak jsou taky zárobky. Uh, tady je výdílek, mm, tak nějak jako myslím, je standard na sedmý týr. Dáme ještě jednu bitvu, ať máme v tomto videu klasicky dvě a máme tady ty osmičky, což je super. Máme jednu bitvu jako low tier, máme jednu bitvu jako high tier a zkusíme tady něco vymyslet. A já tím, že mám jenom 6 stupňů deprese, tak asi nepojedu doleva, kam bych jinak jel, Uh, bez té deprese se podle mě líbí, hra tady vpravo. Já zkusím kolnout pomoc, zkusím d a třeba se mnou nějaký hiviny pojedou. A uh, tady můžu schovat v podstatě celou korbu za tady tu zeď uh, státem no v hallownu uh, střílet. Případně něco, co bude krosovat tamhle. Díky tomu, že máte věž vzadu, tak se uh, s tím strem docela dobře sidecrapuje, docela dobře se s ním. Takhle předně schovává za nějaký terén, kde vy v podstatě schováte úplně celý tank a koukáte jenom tou turetou. Tak tady se budeme asi navzájem bouncovat s tou 32. Problém je, že 32 má opravdu hodně dobrý armor. A já nemám úplně zas tak dobrou pene. Tohle to byla teda jako chyba. Já jsem věřil tomu, že mě ten Defender neprobě, což bylo naivní, protože mi dal přesně do toho weakspotu, o kterém jsem mluvil. Za 470. No a probil standardní munici, ani nepotřeboval hýta. Spíš překvapuje, že to trefil a ještě se actually rollnul za takovou hroznou bombu. No já asi obětuju nějaký svoje hápka, abych se dostal do lepší pozice, a to znamená sem. Bohužel jsem za to ztratil polovinu HPček. A tady je přesně vidět, uh, pokud jste na topu, jste schopni v celku bez problémů zahrát, pokud nejste na topu, máte problém. Když máte problém, chybí vám pene, uh, nemáte ani zase takový armor třeba proti osmičkám, nebo proti některým osmičkám. Třeba taková 32 nemá moc zbru penetraci. A ten Defender, jak jste mohli vidět, neměl sebe menší problém, bohužel s mojí turetou. Což je opravdu nemilý, já tam zkusím to sučko. Tam umře ten Black Dog plně nejhůř, jak mohl. Tak to je samozřejmě docela dost unlucky. Není nám možnost, než zkusit tady do kopulku, a bohužel ten Def mi dá teďka ráno. jak nějak přeuhlovat. To mi naštěstí povedlo. A já vidím i tady, já vidím i tady k tomu, že ten stroj docela vysoký a teďka pravděpodobně dobrý play bude prostě spadnou dolů. A tedy ránu to jsem, byla nejhorší rána do 32, kterou jsem kdy vystřelil. Bylo by to zabít tady tu 32 a pak vymyslíme co dál. Takže killshot, dát si pozor, ne, to glaciála. Neříkej mi, že ten defender tady na mě sklopí. Tady už na mě nesklopí ani náhodou. Problém je, že ten Defender je full HP, a ten Emil je taky full HP. to znamená, že já budu rád, když si tady dám ještě jednu ránu a bohužel teda to asi vidím jako na směr garáž, no. To hraje ještě opatrně. Tady hraje do karet, že je tady ta překážka, přes kterou když on bude chtít střílet, tak ztratí penetraci. A nevidí mě bohužel... Uh... Tady bylo přesně vidět, že pro osmičky, problém i přesně na ten mandle, že pro osmičky tenhle ten stroj opravdu nemá v podstatě armor. Nebo ten defender věděl, kam střílel. Velmi špatná hra, bohužel velmi špatná hra. Nemohl jsem tak nějak nic udělat, možná jsem se měl rozjet na tu druhou stranu, kam jsem mít, neměl, možná bych tam byl nějak užitečnější. Pěkná ukázka, velmi dobrý bitvy, nebo Dobrý bitvy, uh, jako top tier, a velmi špatné bitvy, jako, uh, jako low tier. Trošku jsem si teda zkazil ten svůj winrate, což je trošičku mrzí. Na pár tancích jsem uh, 100% winrate při několika bitvách už měl a uh, ten lupus patřil mezi ně. Každopádně se nedá nic dělat, uh, ten stroj stejně nějak moc hrát nebudu. Ale pro účely tady toho videjka je samozřejmě super, že ho mám v garáži. Um, pokud bude ten stroj někdy koupitelný v shopu, asi je extrémně strašně moc subjektivně, jestli ho chcete. Já jsem toho názoru, že za ty góly, případně za ty peníze můžete koupit <coughs> jako normální tank, nevymyšlený, nějaký normální tank, který bude pravděpodobně třeba i vyššího týru, třeba nějakou osmičku a bude reálně dobrý. Tenhle ten stroj není špatný, ale jak jsem řekl, proti šestkám, sedmičkám. V osmičkách už trošičku začínáte zakopávat. Takže tak. Můžete mi do komentářů napsat, co si myslíte o Vulkánovi, jestli ho máte, jestli byste ho třeba chtěli, Uh, případně jaký máte názor na tady ty vymyšlený, případně kolaborantský tanky s nějakou jinou třeba společností, vy, uh, vy s těma Valkyria Chronicles například, uh, a to je asi všechno z tohoto videa. Budu moc krát rád za palec nahoru, budu mo moc krát rád za odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádný můj další content a v popisu nazdete všechny potřebné odkazy, jdeme socials, discord, instagram. TikTok a taky samozřejmě můj e e-shop.gear.cz. Čekněte to a my se vidíme u dalšího videa nebo streamu. Díky moc za sledování a zatím ahoj.